Máš rád stavění továren, ale vždycky si chtěl spíše vyrábět lidi než železné pláty. Chceš hru, ve které budeš muset vytvořit továrnu, která bude tvořit tvé vojáky? A podle toho, kolik jich vytvoříš, tolik jich budeš mít ve finální bitvě? Dámy a pánové, dnes se podíváme na novou hru Shape Hero Factory a budeme optimalizovat. Krásný dobrý den, dámy a pánové, jdeme rovnou na věc. Tady tenhle zlej ksicht jde totiž po mně, tak jak to jenom jde, a my musíme bojovat. Zapneme teda naši hru a gameplay je v rámci všeho, co tady děláme, velice jednoduchý. My se vydáme do této knihy. A celé je to v rámci ingoustu a v rámci písmenek a v rámci tvaru velice stylizované. A to se mi strašně líbí. Takže my se aktuálně nacházíme na bodu 1. Znáš tohle z každé roguelike hry, tady není nic nového. Tady je spousta dalších věcí, které tě teďka určitě matou, ale je to čínská hra, takže to je taková trošičku klasika pro nás. Nicméně je to strašně moc fajn. Takže půjdeme na náš první encounter, co jsou naši nepřátelé, základní, nemusíme tady nic dělat. No a po cestě jsme našli a získali jsme Gift of the Minions, což znamená, můžeme si otevřít Research 3 a ze začátku si tady získáme nějakou věc, což znamená, budeme více utilizovat ink, který v tuhle případě nebudeme ukazovat, ale budeme si Blade of the Chosen. Co to znamená? To znamená, že se nám odemkla nová budova. A tady budeme bojovat. Tenhle krystal bude pod útokem, ale my se vrátíme zpátky na papír a máme 2 minuty 27 vteřin, abychom vyrobili armádu. Armáda bude vystupovat tímto směrem. To znamená, my musíme vytvořit místo, to se nám teda spawnlo krásně. My potřebujeme vytvořit naše první miniony. A samozřejmě naše miniony se spojí. Když se podíváme aktuálně do stromu Hero, tak tady vidíš, že když dáš kolečko a trojuhelníček, tak dáš tělo. Víš co, trojuhelníček a tělo, hlava je ta kolečko. No a potom, když to trošku spojíš, můžeš začít kombinovat a vytvářet úplně nesmyslné věci. To znamená, když uděláš koně, což teda vole nevím, jak uděláš tady tyhle dva tvary, tak pak můžeš udělat nějakého jednorožce nebo co je tady tohle. A pak můžeš tyhle věci spojit a udělat nějakého rytíře. Je toho tady opravdu hodně. A to je strašně moc fajn. My ještě tady máme jednu věc a to je ingoust, který v tuhle chvíli používat nebudeme. Nicméně máme tady aktuálně ještě legendární jednotky, které jsou taky úplně neuvěřitelná sranda. Takže naším cílem je optimalizovat. A budeme teda, jak jsem říkal, potřebovat trojuhelníček. Počkej, já se apnu fokusový mod, který nám zpomalí ten čas trošku. Nicméně ten čas je pořád stejný. Co znamená, tady tenhle tápek je víceméně takový farmář, jo, klasický chňapák, který nám bude zapisovat, co vidí v tady téhle konvici. On vidí trojuhelník, v jabku vidí kolečko, klasika. No a my když vezmeme a tady tuhle věc natáhneme do našich továren, tak další tápek, který bude mít volný čas, bude sledovat. A řekne si, ty vole, trojuhelník a tady tohle, to bychom mohli udělat, to bychom mohli použít. A potom to už jenom nahodí a vytvoří našeho prvního hrdinu. To je skvělý. A tady tíhle cápci nejsou zas tak silní, naprosto upřímně. Ale v momentě, kdy je postavíme, tak se nám vytvoří tady. A tohle znamená, že sleduj. 75, 50, 37. Tady tohle je spawn rate v té finální bitvě. Čím více budeme vytvářet, tím více se nám později budou spawnovat. A samozřejmě potom si je můžeme vylepšovat, ale teďka ne. Ale ne, co pak to tady máme? This is not very good. My potřebujeme optimalizovat, protože se nám zasekly pásy a to se nesmí dít. Takže my tady uděláme další továrnu a uděláme si pár splitříčků a takových těch klasik. Což znamená, že tohle si určitě umíš představit. Dáme si tohle, následně si tento pás hodíme nějak takto. Máme jednu věc. No a teď už nezbývá nic jiného, než to samé udělat pro naše milé kolečka. Takže to zase splitneme. Uděláme to takhle, já myslím, že takhle to půjde. A tady si uděláme pás směřující nahoru, vyflusneme to sem a teď už to jenom napojíme takhle. No a věř tomu nebo ne, dříve než jsme se nadáli, máme továrnu, která vytváří ne jednoho vojáka, což znamená 5,56 plus minus, ale když to spojíme, tak máme dvojnásobek, akorát tohle musíme otočit. Což znamená, že to uděláme tečkem a máme to tady. No a teď už se nám spojují naše dvě jednotky a vytváříme s efektivitou 4,69. Uvidíme, jestli to nebude náhodou lepší. A samozřejmě tohle nám dává XPčka, pomocí kterých si můžeme odemykat věci v Research Stromu, ale to je jedno. Což je řekl tady někdo Research Strom, můžeme použít ještě jednu velmi cool věc a to je Blade of the Chosen, pomocí kterého my můžeme otestovat všechny lidi. Ono to v podstatě neznamená nic pro nás super špatného, znamená to jenom jednu věc a to je, že my tady můžeme postavit tady tuhle budovu, tady tenhle Blade of the Chosen, který nás stojí aktuálně vůbec nic a vytvoříme si test, přesně tak, vytvoříme si test a ten test vezme tohle cápka, řekne, dokážeš vytáhnout tenhle meč? Počkej, tady mám špatně, já to tady mám velice špatně, it is not very good. Tak, vytvoří test, což znamená, že vytáhneš ten meč? Nevytáhneš a je smutný. Je 10% šance, že zabijeme toho našeho miniona, což je samozřejmě nepříjemné, nicméně, jakmile se naplní tady tenhle bar, tak se stane něco neuvěřitelného a my toho šampiona najdeme. Teda, jestli to stihneme, musíme být produktivní. Počkej, vytáhne ho?
Tada, vytáhlo a máme šampiona a jestli stihne dojet, tak se nám tady objeví další jednotka, výborně. Ta se nám spone za 150 vteřin, takže toho asi moc neuvidíme, nicméně přichází tady fight a jádro tohohle fightu je velice jednoduché. Tito nepřátelé, kteří chtějí, aby se dotkli tvého krystalu, tvoje životy samozřejmě z toho radost určitě mít nebudou a jakmile tvoje životy klesnou na nulu, tak si prohrál. Samozřejmě ty spawnuješ ty jednotky tak, aby si to blokoval, což znamená, že budeš potom dělat další jednotky jako třeba štítaře, kteří budou vážně tankovat, no ale pak přijdou zase na druhou stranu bosové. Naše speciální jednotka se nám právě spawnla, dívej se na ně, aktivuje ten meč a chlusla a zničila. V tuhle chvíli jsme tady v jádru poměrně v pohodě, nemusíme tady nějak se tak řešit, dámy a pánové, máme vyhráno, co tady musíme vymýšlet, myslím si, že to je celkem jednoduché. Wave clear se dvěma vykřičníkama, já nevím jestli jeden nebo tři, ale dva mi úplně nefungují. No a Battle Contribution nám ukazuje, jak moc se máme fokusovat, že v podstatě tady tihle panáčci udělali 18 TSK. Jenomže to není všechno. My si teda budeme chtít odemykat novou jednotku, půjdeme teda sem a máme k dispozici něco nového. Máme kouzelníka, máme archera, anebo máme thiefa, který musí být očividně obarven. Je to černý ingous, je to něco, dáme si kouzelníka, který je velmi jednoduchý a který nám bude fungovat velice, velice dobře. No a v tuhle chvíli my můžeme samozřejmě trošičku více expandovat naši základní, teď jsme dostali level up, to nepotřebujeme, no a my teďka můžeme vytvořit čaroděje. Tady tohle funguje dobře, když se podíváme na utilizaci 100%, utilizace 100%, tady tohle je v podstatě dobré, řekl bych, že fajn, tady to nemusíme řešit, ale kdybychom chtěli vyrobit čaroděje, tak bez problému můžeme, kdo nám řekne ne. My tady máme další trojuhelníky a máme tady čtverce, to bychom si mohli potom udělat štítaře, ale teďka ne. Zapneme si teda náš focus time a půjdeme si udělat čaroděje. Takže, v tuhle chvíli budeme potřebovat zjistit, jak se čarodějové dělají, což znamená, podíváme se na háčko a víme, že čarodějové jsou normální panáček a trojuhelník. OK, to by nemělo být tak těžké. Normálních panáčků tady děláme hodně, otázka zní, jestli chceme dělat z těchto. Já myslím, že ne. Já si myslím, že bychom mohli splitovat, ale protože to můžeme udělat úplně stejně, jak jsme to udělali tady. Takže v jednoduchosti si uděláme, já myslím, že tady. A tady si uděláme teda dva, víme, že tohle funguje dobře. Samozřejmě v tuhle chvíli nás limitují tyhle krystaly, které nám aktuálně tady hra dává takhle hezky, takže musíme vymyslet nějaký elegantní systém. No a čím méně pásu, respektive čím méně pásu, říkám to správně, nás to bude stát, tím pro nás lépe. Takže náš output jsou teďka dva tady tihle cápci, já tohle ještě zbořím a splitnu to, ať to máme tady a dáme si to do jednoho, ať to máme na jednom pásu. No a teď, když máme další výrobu tady těchto věcí, tak bez problému můžeme dělat něco neuvěřitelně cool. Můžeme si vzít a můžeme si udělat dalšího pana těžiče, kterého dáme teďka tímhle směrem. No a teď dlouhým pásem, který bohužel nám asi úplně 100% nevíde, protože nemáme dost těchto krystalků, povedeme naše jednotky sem. To znamená, zrušíme ten time, tady bychom teda měli dělat dvě jednotky na jednou, to je super. No a jakmile se nám nazbírá 150 bodů, tak můžeme fungovat normálně. Vzhledem k tomu, že teď to teda úplně dělat nebudeme, na to nemáme penízky, takže to povedeme prostě normálně a rovně. Teďka musíme počkat 2,4. Na začátku každé bitvy dostaneš víceméně prostor pro to, abys to udělal, abych to mohl trošku zoptimalizovat, ale to teďka stejně nepůjde. No a prostě to zatím budeme loadovat tady, nicméně poté tady budeme dělat i ty čaroděje. Teďka nám to bohužel nevyjde, ale hlavně chceme, ať se nám to nezasekne. A když už je tady máme, tak je můžeme použít. Použijeme teda pomocí našeho kombinátoru, můžeme samozřejmě kdykoliv hru zrychlit. A vy víte, že já nemám rád hry se zrychlováním, ale tady to dává smysl, když máš prostě finální čas, který musíš zvládnout. Takže 30, hodíme to sem a teda takhle ne, takhle to hodíme a máme najednou větší továrnu, děláme mnohem více tady těchto cápků a samozřejmě bychom měli mít nejenom větší produkci našich testovačů. Tady se nám to ale zasekává, tady se nám to hodně zasekává. Můžeme si udělat další splitter prozatím, tyhle věci můžeme potom bořit, jak se nám bude chtít. A protože tihle cápci už budou říkat, ej, my nemáme místo kam to dávat, takže tady nám to optimalizačně úplně nesedí, takže teď už tady jenom povedeme pásy tak, aby jsme vlastně ládovali větší vojáky, nebo respektive více vojáků, větší číslo. Chceme 231 je teďka aktuální, takže když tohle dotáhneme tam, tak to bude podstatně více a taky budeme testovat toho hrdinu. Samozřejmě bychom to mohli udělat tak, že tady uděláme dva testovače těch hrdinů, ale upřímně těm 10%, to, že to zabíjí, je celkem nepříjemné, takže v tuhle chvíli to prostě pojedeme na ten rush těch základních jednotek. A máme ho to, hoši, postavte to, nebo to tady všechno celé rozbiju. Tak, a už se to tam láduje. A sleduje to číslo 0,67, 0,65 a už to jede a už to fičí. No a tuhle horní část té další části hry použijeme pro to, abychom dělali čaroděje. Už to tady máme připravené. Teďka budeme získávat hromadu XPček. No a samozřejmě, když se podíváme do našeho stromu dovedností, tak můžeme udělat jednu věc, a to je třeba to, že bychom si odemkli větší šanci na to, že budeme přežívat. Což zní celkem krásně. A nebo hero level, což teďka aktuálně asi potřebovat úplně 100% nebudeme. Myslím si, že stejně nenaplníme tady tenhle bar, aby jsme. I když je to celkem rychle. Není úplně špatné, upřímně. Tady to máme taky zasekané.
Hoši, co kdyby jsme zlepšili? Moment, co kdyby jsme hráli ty hrdiny, co znamená, zvýšíme si, ano, Blade of the Chosen production speed, co znamená, oni budou mnohem rychleji ládovat ty hrdiny, co znamená, příští kolo bychom možná mohli zvládnout vylepšit tohle hrdinu. Což znamená, on dostane shockwave plus jedna. Nicméně teď není čas na žádné šokování, teď je třeba zničit naše nepřátele. Sponujeme tady tyhle s rychlostí 0,99, to je krásné, já to s dovolením trošku zrychlím a jedeme a ničíme. V tuhle chvíli ale nemáme žádné pořádné jednotky, jak určitě vidíš, tady tyhle nepřátelé se nám blíží k našemu jádru poměrně dost blízko. Určitě by to chtělo někoho, kdo by dokázal dávat nějaký lepší damage, anebo naopak naše nepřátele trošičku udržet dále. Náš aktuálně teďka limitují tyhle krystálky, takže na to budeme si dát velký pozor. Nicméně teď si můžeme vybrat. Chceme krystálky, anebo si chceme. Teda teďka ne, ale později. Což znamená, že tady tohle budeme potřebovat a máme tady jeden free research. Naprosto bereme. Budeme brát zelené lahvičky, červené. 70% šance, že dostaneme oba. Pojď. Ha! Výborný. Když mám šanci trošičku zagamblit, no tak to teda samozřejmě určitě vybereme. Takže získali jsme dokonce level up a my si teda zvýšíme ten increase speed, protože máme hodně místa a já bych velice rád získal hromadu těchto věcí. Takže teď si můžeme teda odemknout, to asi ne, ale budeme sledovat, kde je teda nějaký bottleneck a máme 700 coinů, takže tady to teda takhle krásně rozbijeme a pojďme si udělat čaroděje, je to tak. Takže počkej, budeme to nechávat tady, ať máme místo, protože tohle budeme eventuálně splitovat. Myslím si, že takhle. Což nám úplně 100% nedává smysl, ale já věřím, že jakmile uvidíte můj ďábelský plán, tak to ten smysl začne dávat. Takže tady se dáme jedny čaroděje a teď už teda nebudeme splitovat normální čaroděje a uděláme to teda tady. A abychom mohli ještě trošku ušetřit, můžeme spojit tady tyhle věci v jeden. Že jo, a tady máme teďka pár pointíku, které jsou úplně zdarma. A děláme čaroděje, no to je neuvěřitelné, jenomže tady to je trošičku takové zase zasekané, takže vymyslíme způsoby, jak to otočit jinam, takže já to tady trošku předělám. Myslím, že to uděláme tak, že si tady dáme splitter. Uděláme to o jedno výš, když to tady stejně máme, uděláme si tady splitter, tohle půjde teda dolů, takhle, a vy to napojíte sem, a vy to napojíte sem. A takovýmhle krásným faktorio esíčkem a vy půjdete teda vrchem a máme dvojnásobný počet čarodějů, které samozřejmě budeme dávat na jeden pás, ať ušetříme. No a máme čaroděje. Co budou dělat čarodějové? Ty vole, čarovat, co si myslíš, že budou dělat? To bude neuvěřitelná hitparáda. Samozřejmě bylo by fajn odemknout si i nějaké další jednotky, jako třeba ty štítaře, kteří by nám teďka tady opravdu hodně pomohli. Jak říkám, nepřátelé se dostávají hodně blízko do našich základen. A teďka budeme sledovat, kde se nám to zasekává, co trvá moc dlouho. A tady vidíme, že pořád máme příliš mnoho. Myslím, že bychom mohli bez problémů udělat dvojnásobný počet čarodějů, 4 čaroděje. Zní to děsivě, já vím, ale myslím si, že bychom to udrželi. I když možná bychom museli začít těžit další trojuhelníčky, takže klidně bychom mohli udělat další čaroděje tady a udělat fakt hodně velkou čarodějskou kolej. Harry Potter by nám to totálně záviděl. Takže přemýšlím, ale tady máme tolik splitrů, že se mi to moc nechce dělat jinak. Možná bychom to mohli udělat tak, že to povedeme úplně jinak. Ať se nám to nesplituje při té výrobě, ale vlastně přímo zde. A kolik máme peněz? Máme? Dáme to? Myslím, že bychom to mohli dát. Uvidíme, jestli to dáme. Takže tady budeme splitovat výrobu a už nemáme nic, vole. Tak v tom případě zase, abychom nevyužili nebo nestratili ten náš plný potenciál, tak to tady budeme prozatím dávat teda na jednu tuhle srandu a jedeme. Takže, co jsme vyrobili? Skoro jsme vyrobili našeho hrdinu, což nám dává jasný signál, že by vůbec nebylo od věci ho příští kolo vylepšit. Ale to si myslím, že je jakžtak v cajku. A tady to normálně nestíháme, ale jo, stihli jsme, 6. Dobré, to nám teďka vůbec nehraje žádnou roli. Dáme si tyhle krystálky a jedeme. Takže, naši nepřátelé budou naposledy celkem slabí, pak si budeme moct vybrat, myslím si, tu legendární bitvu, která bude taky trošku náročná. Nicméně už jsou větší a už jsou silnější. Co dělají čarodějové? Spawnou se a několikrát vykástí tady tenhle AOE útok a pak vyfičí, já nevím, zpátky, vole, do Suramaru odpočívat nebo něco takového. My samozřejmě můžeme používat ten náš skill, aby jsme to tady zachraňovali, ale já chci vytvořit továrnu, která funguje a ne, vole, to tady na poslední chvíli. Na poslední chvilku tady řešit. No tak, ale! Tož! Hoši, potřebujeme udělat šítaře, potřebujeme ještě, hej, ale chlapci, to mi řekněte, že s takovouhle efektivitou se nedostáváme tam, kam bychom chtěli? Je pravda, že tam byl malinkatý bottleneck, to není úplně mončo? No tak jsme dostali malinkatou tečku, to nevadí. Potřebujeme štítaře, to je jasná věc. Takže doufujeme, že nám hra nabídne možnost odemknout si právě je, to by nám velice, velice pomohlo. No a teď se vracíme zpátky do naší továrničky. Máme tady ty krystálky, to se mi velice líbí. A máme teda research tree a máme možnost scissors, které nám budou lépe sekat a pak máme lepší delivery, což znamená, že miniaturní spojovače, překombinovače a podobně, což je taky velmi užitečné.
Nicméně to jsem přesně kurňa nechtěl. Nevadí, budeme se soustředit na naše čaroděje, to nám bude prozatím muset bohatě, bohatě stačit. A když se bavíme o čarodějích, tak pojďme rovnou na ně. Takže ano, tady budeme teda dávat trojuhelníčky a teda tady vrchem, tohle teda nepůjde sem, ale vy půjdete jednak. Počkej, jak já to udělám? Můžeme to udělat teda takhle, že to budeme splitovat zde. Takhle, co myslíte? Tady půjdeme dolů a tady půjdeme přes pás na tu druhou stranu a máme teda další čaroděje s tím, že je tady zase spojíme a čaroděje teda natáhneme přímo sem. Asi. Jo, dává to smysl. Já to možná otočím tady tohle upřímně řečeno. Ono si myslím, že to bude ještě lepší, že nám to dá prostor, abychom to spojili trošku efektivněji a nemuseli dělat nějakou divnou okliku. Tak máme. Skvělý. Takže teďka aktuálně. Vypadá to tady dobře, všichni pracujete, využití 100%. Já myslím, že tady je to v pohodě. Teď jsme si teda trošičku ulehčili výrobu tady tohle. Samozřejmě, co my můžeme udělat, je jít do továrny a trošku si poupgradeovat ty jednotlivé jednotky, kdybychom chtěli a kdybychom mohli. Nicméně v tuhle chvíli myslím si, že ne. A já si myslím, že si dáme Hero Ability level 1, protože on už tam dosáhl té efektivity, že jsme jich měli 6. Takže uvidíme, jestli takhle bude fungovat. No a teda nevím, jestli to bylo tím, jestli tam spali tady tuhle velkou hromádku neštěstí, ale věřím, že ano. A teďka budeme mít hromady čarodějů, to se mi velice, velice líbí. Otázka zní, jestli nechceme upgradenout ještě něco. Odepnout si tady tyhle dividery a splittery, to je super, to je fakt super. Toto továrnu mnohem více ulehčí a umožní nám dělat fakt jako šílené věci. Nicméně myslím si, že pro zatím to teda bude stačit. A otázka zní, máme 1065 bodů. Chceme si tady ukrást a začít vytvářet i štítaře? Já na tím celkem můžu, že bychom si udělali štítaře. Já nemám odemčené, ale můžeme si to připravit na to. Ono, štítaři jsou velmi jednodušší a já tady dělám fakt jako hodně těch věcí. No, nevím, jestli to chceme udělat takhle. Tak, máme 3, to nestihnem. To nemáme šanci stihnout. Takže otázka zní, chceme to udělat tak, že si tady už cucáme všechny trojuhelníčky. Tady cucáme jenom jeden. Takže otázka zní, jestli tady ale máme, tady nemáme nikdy žádný zásek. Tady je to hezky udělané. Takže přemýšlím, že bychom prostě ukradli ty dělníky tady. Ale pak zase zpomalíme tohle. No, dostali jsme level up. Teď už si můžeme soustředit na něco jiného. Já si myslím, že dáme si větší output trojuhelníku, protože to je aktuálně něco, co by si myslím, že by vůbec nebyl špatný nápad. A teď se nám to zasekne a tím pádem nám to umožní eventuálně udělat tady tohle kombíčko ještě jednou. Za chvilku nám začíná nová bitva, nicméně to nevadí, já to stejně využiju. A já tady udělám klasický merch a udělám tady klasický merch, jak správný youtuber. Merch. A spojíme si tady tohle. A v jádru to bude znamenat, že my tady budeme mít trošičku jako lepší export tady těchto trojuhelníčků. Teďka aktuálně jsem to otočil špatně, takže jsem to tady celé zasekal, skvělý. A to chci udělat teďka, jinak se to, ok, cool. Jinak se nám to zasekne, dobré, a jdeme do bitvy. Takže, máme hodně čarodějů, čaroděje nemáme vylepšené, takže oni budou v rámci toho, co jsme tady dělali, pořád stejní. Nemáme co vylepšovat, kdybychom měli, tak to je super. Ale oni tady budou prostě sedět a kástit, takže já to asi trošku zrychlím. Nepřátelé jsou početní, ale tak samo i mé jednotky. Nebudu to dělat ručně, protože na to peču. Jestli to nemím dost dobře udělat, tak si zasloužím, abych dostal damage a musím si upgradenout továrnu, nebudu tady klikat. Tak, hero plesknul pořádně. A dostali jsme pár hitů, 100% to nemáme dobrý, ale věřím, že teď už to bude mnohem lepší. Máme 12 telekrystálků, to je moc dobré a mágové udělají hodně. Takže buď to budeme vylepšovat, musíme vylepšit. Potřebujeme nějak. Buď to potřebujeme tuš. Reroll. Vylepšovat základní, nebo si uděláme varloka pomocí hůlek. A nebo nebo vylepšit mágy. My ty mágy už máme, to je zadarmo. My už máme tady tohle. Ty uděláš 90. A dostaneš ten level up. My teďka už jsme teda totálně ready, takže v podstatě za nic jsme získali tohle. No a teď by to chtělo odemknout ty další postavičky, ale my je pořád nemáme, takže prostě uděláme další. A eventuálně si to připravíme na to další kolo, jak budeme bojovat proti bossovi. Já jsem velmi zvědavý, jak to zvládneme, toho bose bez čítařů, protože jsem ještě neskoušel. Ale tak, víš co, někdy se to muselo stát tak či tak. A teďka jenom tak prostě na férovku si to tady dáme takhle a uvidíme, co se bude dít, jestli to bude. Jestli nám to nějak extra pomůže, my tady můžeme ten splitter zrušit a udělat ho potom z druhé strany a uděláme si více těch šampionů, protože musíme využívat ty jednotky tak, jak to jenom jde, že jo. To znamená, že když to spojíme takhle, tak máme více jednotek a budeme sledovat, jestli ty trojuhelníky, které mi tady jedou, dokážou zásobit úplně všechno, nebo jsme tady to jako nevyhnutelně úplně rozbili, to, že tenhle cápek je teďka zasekaný, mi zas až tak moc nevadí a vypadá to, že čarodějové teda by měli dosáhnout toho area of effect 20%, to je pěkné, ale to nám jako trn z paty nevytrhne, nicméně bychom chtěli tohohle hrdinu, ten hrdina pořád trvá celkem dlouho.
Já přemýšlím, jestli by tady nebylo lepší. On je smutný. Co kdybychom to udělali takhle? Aby jsme neměli ten output nějaký šílený. Tak. A uděláme to takhle. Myslím, že ten output byl to, co nám... My jsme nestíhali vytahovat ty věci. A teďka máme penízky, takže klidně můžeme. Tak. To je dobrý. Máme teda další hordinu, čtvrtý. To znamená, že ten level získáme. A my ho teda máme připravený na ten upgrade, to je super. A další upgrade tady nedává smysl. Máme moc koleček a máme ty trojúhelníky celkem vyřešené, celkem solidně, řekl bych. Takže to je taky pecka. A myslím si, že teoreticky bychom tady klidně mohli udělat ještě i další. Já zvýším produkci trojúhelníku, protože ty fakt jako nemáme. Což znamená, že teď už jsem si celkem jistý, že můžeme udělat i tohle. Takže tady uděláme, zapneme si focus mod. A uděláme si tady takovou tuhle klasiku, kde si to vlastně celý rozbijeme, dáme si tady splitříček, který bude napojený vlastně přímo tady a ty se budeš taky splitovat s tím, že ty půjdeš rovnou sem a ty půjdeš, škoda, zkusil jsem, ty půjdeš, člověk si neuvědomí, jak moc to Factorio má quality of life věci, než zahraješ jinou hru a půjdeš sem a vy to teda budete spojovat do jednoho, akorát v tom druhém měřítku, takhle, skvělý. Tam nechcel zmáčkou, večko. Tak a tím pádem, když to teďka zrychlíme, bychom měli mít krásnou produkci a mágové se nám vylepšili, vidíš, jak už krásně svítí, to je super. A tím pádem se nám zvyšil i, ano přesně, i hero, skvělý, a tím pádem budeme mít ještě více hrdinu. Oni se teďka budou spawnovat každých 20 vteřin, to se nám bude u toho boss fightu teda velice, velice hodit, protože co si budem, je to celkem divoký a teďka boss battle. Je to takzvaný explosive guy, nebo jak on se jmenuje? Ukaž ho, explodo, to je on. A on teda, ti moji mágové mají větší AOE, což je hezké, ale teda neřekl, jak říkám, nemyslím si, že nám to vytrhne ten spatek, chtělo by to ty šítaře. Teďka moje jednotky posílají hodně vojáků, aby toho exploda odrazili. On se teleportuje, takže nemusíme se asi tak nějak moc bát. Já kliknu, dobře? Já budu trošku klikat, protože mi trošku tohle rostou vrázky. Nemohl si trefit toho bose, že ne? Výborně. On se teda teleportoval zase jinam, moji mágové to drží a explodo přichází z druhé strany, což znamená, to asi upgradenu a budu teda klikat na pana exploda. My máme dobrý AOE, ale nemáme úplně dobrý ten single target damage, na to jsou super tiž. No trefil, no já nevěřím, že to je doslova poprvé, co se mi to stalo za celou hru. Tak to nám teda krásně vyšlo, zastavte pana exploda a věřte tomu nebo ne, podařilo se nám to, máme vyhráno a můžeme jít do dalšího regionu, dostali jsme 12 peněz, XPčka, bonusy, všecko skvělý. Tak, relik, co získáme? 10% za zabití miliona v každé, to je super. To je skvělý. A nebo si dáme knockback effects. To je taky skvělý. Dáme si penízky, ať můžeme stavit super továrny. Máme tady upgrady, což znamená, že lepší ink drippery, to nepotřebujeme. Motive markers. A nebo si dáme větší area, relocate motive sources. To nechci. Dáme si tohle. Teďka rozhodně nechci, ať je to relokováno. Tak, tenhle cápek vyřešeno. Dead a už se nebude nikdy vracet. No a teď máme další stage. Budeme bojovat proti divokému ptákovi, takže pojďme sem. Ono mi to. Pojďme upgradenout hero a já budeme upgradeovat ty mágy ještě na další, potřebujeme jich 180, to je hodně, ale to mě láká tady tahle věc, takže pojďme si upgradenout tuhle část, ano. Tak, co nám tady odemklo? Inghost a máme tady, super, tak to je fakt moc fajn, takže tohle máme hezky udělané a teďka teda myslím si, že vzhledem k tomu, že ty mágy máme hodně vylepšené, anebo že je můžeme mít hodně vylepšené, tak zvažuji, zdali by nebylo od věci, abychom se trošičku více zasoustředili právě na ně. Tak, tady dokonce máme přebytek, to je hezké, to je příjemný problém a můžeme teda, vzhledem k tomu, že ty trojúhelníky generujeme velmi hodně, tak můžeme. A máme tady tyhle, můžeme potom udělat. Ajajajaj, tady se nám to začíná trošku komplikovat, nezdá se vám. Tak, trojúhelníky začínají být trošku přehlcené. A my bychom. Tyhle, teďka chceme další trojúhelníky. Give mi trojúhelníky. Teď už to začíná být celkem divoký. Takže my tady máme fakt hodně normálních cápků. Nemáme tady žádný trojúhelník. My je neumíme aktuálně nějak přetvářet. A tak já si říkám, když už máme ty mágy, zapneme si focus time a máme hodně peněz. Proč to prostě neuděláme takhle? Že si tady uděláme pás přepravníkovitý, tak, a tady nebudeme dělat obyčejné cápky, protože jako nejsou špatní, ale mágy máme vylepšené, a pojďme prostě udělat klasiku, že jo? Co znamená, že klasickou tuhle srandu, klasický splitříček, otočím jim to takhle, no a tady budeme dát trojúhelníky, kterých budeme generovat víc než dost, a uděláme si naše krásné mágy. Já myslím, že to je ta cesta, hoši. Já si seriózně myslím, že to je ten takzvaný angle. Takže uděláme si tady zase takovou malinkatou odnož a uvidíme, jestli nám to bude
stačit, nebo budeme potřebovat trošičku něco vylepšit. Zase to dáme dohromady a bum, máme magie. Tady uděláme ještě jeden meržovač, tady ti hrdinové nebudou chodit tak často, abychom to museli nějak řešit. Nicméně s větší výrobou mágů si myslím, že bychom mohli dosáhnout toho benchmarku 180 vyrobených hrdinů, abychom dostali ten větší AOE. A to bylo fakt hezké a myslím si, že tohle se, jakmile se rozjede, tak to bude bomba. A jestli se to nerozjede, máme hodně kuliček. Tady nastal malinkatý erůrek, to je v pohodě. V příští bitvě, pokud prohrajeme, tak to byla vina logistiky, to mě velice těší, tahle představa. Tak a tady máme zase máme tady moc trojuhelníčku, to je taky pěkný problém. Je moc pěkný problém, musím řečeno. Zvažuju, že uděláme, protože tady taky generujeme úplně randál. Co takhle, kdybychom to prostě udělali ještě jednou, ha? Peníze máme a já myslím, že to prostě uděláme přesně takhle. Hoši, pojďme to stihnout. Zapneme si zase focus mod a jdeme do toho, prostě ve velkém stylu. Takhle a tady to uděláme velmi jednoduše s tím, že to splitneme a necháme to tady. A tady uděláme druhý splitříček, který bude splitovat splitter. A už začínáme hrát Factorio, když splituješ splitry. Teď už to začíná být celkem seriózní. Počkej. Takhle. A tady prostě uděláme, jako čím později to splitneme, tím lépe. Ono to stojí hodně peněz. Ale pak to stejně budu muset udělat. A nebo to uděláme tady. A tím pádem tyhle můžeme smazat a tím pádem tady to nám to bude stačit. Já jsem genius! Tak tisícovky hodin na Factorio stejně něco fungovaly. Tak, dohromady a vydeme ven z focus modu. Tak, by to mělo fungovat, ale to je tak většinou, když něco vymyslíš a doufáš a pak to vůbec nefunguje. Nicméně mělo by to být OK. Máme tady hromadu mágu, máme tady hromadu trojhelníčku, máme tady dost a potřebujeme samozřejmě hitnout těch 180. Máme na to 46 vteřin, takže to jsem velice zvědavý, jestli se nám to podaří. Nicméně zdali pak se nám to podaří nebo ne, bude klíčové pro naši další hru, protože ten area efekt plus dalších 30%, to už by znamenalo, že naši nepřátelé se k nám ještě nepřiblíží a myslím si, že s přehledem dokážeme zabít. Vypadá to dobře, těch mágů produkujeme opravdu hodně. Ještě potřebujeme 20, máme na to 26, myslím, že úplně v pohodě. Myslím, že úplně v cajku a dokonce si myslím, že se nám podaří udělat i toho hrdinu. My jsme tam měli takový malinkatý zásek, potřebujeme udělat toho 6. a získáme ještě upgrade. Mágové jsou na druhé hvězdičce, výborně, a hrdinové jsou na první hvězdičce. Výborně, tyhle zvuky mi dělají velkou radost. Moc to není dobrá taktika, naprosto upřímně, protože nám tady chybí tankování a když nemáme ty štítaře, tak nemít tyhle základní cápky je trošku divoký, ale já věřím, že ti mágové to totálně zvládnou. Tak, ukaž mi to. Druhý region, druhý typ nepřátel. A děje se na ten, ježiš, to je obrovský. A taky samozřejmě, vzhledem k tomu, že jich máme tolik, tak jich spawnujeme miliardu. Jo. Jo, přiznám se, dámy a pánové, tohle mi vůbec nevadí. Akorát mi vadí to, že oni projdou a neumřou. To je trochu to, co mi vadí. Jsem trochu smutný z toho, že jsem se tak strašně moc snažil a stejně to všechno bylo k ničemu. To je v pohodě, takhle to má být. Jakmile získáme štítaře, tak se všechny mé problémy přemění a budu jenom šťastný člověk. Možná taky nebudu. V každém případě, dámy a pánové, cool hra. Musím říct, hezky udělaná a má to, víš co, takovou odměnu, že jako když uděláš něco dobře, tak dostaneš hnedka tady tenhle základní reward a máš jako, že když uděláš dobrou produkci, máš hodně vojáčku a tak dále. My už máme teda i štítaře, takže jsme vyhráli, teda aspoň ten další fight a to je celý. Dámy a pánové, doufám, že jsem vám pomohl zjistit, zdali tato hra stojí za váš čas a za vaše peníze. Díky moc krát, no a teďka mě omluvte, já musím optimalizovat továrnu, protože ona se sama nerozroste. Mějte se krásně a zatím čus.